Ahoj, ahoj. Zdravím vás z Bublavy, z lyžařského střediska. Zatímco mý kolegáčkové se vyhřívají někde v teplých krajinách, já se věnuju zimnímu sportování, konkrétně sjezdovému lyžování, také slalomu. Tady zde ze svojí ratolestí. Pozdrav! Ahoj! Tak, se mějte hezky, užívejte si krásné zimy a někdy na koncertě. Ahoj! Slyšel jsi to hlásení? Ahoj.